Slovensko-český súboj vkusu. Větší styl mají spíše Češky. Ty Slovenky jsou takové ještě trochu zaostalejší. A ženských kriviek. Tohto týždňová téma znie Prolák. Téma podle mě bude nejtěžší pro Simonku. Nové časti. Tam ona akože ozaj sa ukazovala, že má cíci, ríci, všecko. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na Jojke.